Čau, bez lidi. My vás zdravíme u našeho vlogu. Mm-hmm. A nevím, kdo to pozná, neřekneme ještě. Podívejte se na to. No, nevím, řekněte, mamčo, co se, kam jako... Půjdeme na terminál číslo 1 a poletíme do Antalye, to je Turecko. V Turecku budeme sedět 3/4 hodiny v letadle, protože nám to předělají na jiný let, aby jsme mohli odletět na, do sever Kyperské republiky, na Kypr, na naši dovolenou do RK. Ano. Letíme tam s tím borcem a no, koukněte na ní, broufist, jo. A tady s tím borcem druhým. A tamhle s tím borcem. Jsme tu ready s kuframa, takže jste ready? Ano, jo, a máme vyladěný šortky. Jsi ready, bro? Jo, a nejlepší ty šortky vaše. Ano. Ano. A skáču. To tam není hej, mám. Takže jsme vlezli do takového toho shopping části. Duty free. Cože? Tomu duty free, bezcelní zóna. A co tak, jako, jak se cítíš? Ale jsem to dobře. Trošku mě štvalo těch 40 minut čekání na odbavení. Jo. Bro, jak se cítíš ty? Pražut. Praž natřeně. A bro, ty jsi ještě nic neřekl do vlogu. Jak se těšíš na tuto dovolenou? Já jsem hrozně happy. Právě jsem prostál hodinu ve frontě tady na to odbavení. A zjistil jsem, že Dášenka je nejkrásnější děvče z celého letiště. Dášenka, to byla Dášenka. Máš jim a s váma. Hej, bro. Vítejte v našem pokojíčku. Ještě spím, takže se nedivte, co se mnou je. Beds, prosím. Beautiful pohovka, prosím. Beautiful šusy mého bratra. Beautiful televize. Beautiful chodbička, beautiful koupelnička je here. Beautiful, beautiful, beautiful. A tady je ten největší čilař, který je to tady prostě felí. Je se tady felí na tý, balkónku. A... Řekni, jaká byla tvá noc, teda noc. Spali jsme asi tak 2 hodiny. Ani ne vlastně, možná hodinu. Naspal si vůbec něco? Oh,
velmi záživná odpověď. Hi guys! Nacházíme se tady v takové hlavní recepce tady. A my jsme vám chtěli ukázat tuto krásnou stavbu. A zatím tento bro by nám mohl říct, jak se mu to líbí. A tak. To je vše jako. Můžete vidět, že jsme v plavkách, to znamená, že se vydáváme nejprve za mámou a poté půjdeme nejspíš na pláž nebo do akvaparku. Ukážeme vám tu krásnou stavbu ještě takhle zvenku, protože to je opravdu nádhera. Very beautiful. Fakt krása. Je to tu celkově hrozně krásné. Tak tady bydlí mamka z Honzí, kde mostu vlastně. Welcome to this room. Takže prosím vás, jako, řekněte, jak se máte. Dobře. Tady ten šéf by nám mohl říct, jak se mu líbí tady v tomhle tom pokojíčku. Je to tady boží, jsou tady žádný šváby. No, no to nevím, že tady mě včera... Počkej, já tady jednoho vidím. Je, co? Zvláště do švába, tady je takzvaný bílý šváb. Který ti žere mozek, co? Já nejsem bílý šváb. Mozek, který nežere nic jiného než mně mozek. Nežere žádný potraviny, žere mi jenom mozek. A ještě jsme tady včera vykilovali všechny komáry. Já, jo, bolíka se tři. Hej, já jsem chtěla jako říct, že nejsem žádný šváb, jako. A já jsem chtěl říct, že mám pokosnou nohu. Já jsem zjistil, že mám pavouka v posteli. Tečko? Díkám tam za vás. Já jsem zjistila, že tady hrozný vedro a že jsem se včera připálila. Tady prosím můj nos. Dáš, a říkáš prosím... nic zajímavého. Nic nejde vidět. Navíš to. Je stejně černá, ona vrdí sluníčku, takže jako ono je to jedno. Když si dáš plavky tady na kameru, víš? Ne. Ale můžu ukázat kozy, ale to nikoho nezajímá. Už to nikoho nezajímá. Prostě. Já jsem ten loser prostě. Mě jedinýho to ještě furt zajímá. To stačí, ne? Ale jsou se tady to docela vidět. Co je vidět? Honzo, že není nic vidět. Už? Honzičku, co jsi z toho prostě vzal s sebou? Vzal jsem si speciální klobouček. Můžu, jo? No. Zapálně břicho. Výborně. Pošepený. Nádhera. Vy mu rád bylo jeho druh. Jestli žijte, ne? To je šéf. Přicházíme akvaparku. Vidíte všechny ty... Tomasino, popiš všechny tyto atrakce. Já nevím, Brampa, takový chodí malém holu v radu. Já nevím, nějaký mistr, nevím, nějaké ještě, já nevím. Ano, výborné. Nějaký záchod. Takže borci, na co jdete? Jdete zkusit tuto, jo? Tuto úrampu. Jste ready na to? Dobrý, ne, hele, klobouček. Jo, tak nevím, dobrý. Jsi se ready na úrampu? Nejsem. Nejsi, jo. A myslím, že jsem to synovi, tak to bohužel musím podstoupit. Mám, guys! Na hezkých věcí, na dětech, když něco slíbíte, tak vás musíte splnit. Naprosto příšerně, jako třeba si tady tu úrampu a se mu příšerně bát. To. Protože já jsem si rozbil hubu na tamtom tobogánu, takže mám představu, že si rozbil hubu i na tamtom tobogánu. Takže já takhle pojedu dolů, pak se převrátím, hlavou se praštím tamhle dole, pak Tomáš jede sám, takže tak se vrátí a se snadě.
Nebylo to tak rozdíl. Vítejte u moře. Na krásné plážičce. Teda jako krásná je, krom teda tady toho bordelu, ne. My jsme si zalezli tady, tamhle jako jsou všichni z hotelu, tamhle je hotel vlastně. Ale my jsme se zalezli tady jakoby na své místečku, kde je to tady takové odlehlé, abychom měli pro sebe tady, že ano. Ten bordel nám nevadí, protože máme tady krásné moře, krásného muže, myslím tím mého bratra, a krásnou maminku. Ahoj. A tamhle toho borce. A boučkem. A tamhle toho malého borce. Tady se staví krásné hradby a nějaké indiánské městečka. Co to děláš, mamču, popiš to? Stavím indiánskou vesničku. Ano. Hey dude, no? Do you like this place? Co? Do you like this place? No. Si vyndávám písek z prdele, ne? Ups, usral. Hey dude, it's a sexy. Hovno! Hovna, ty vole, ty jsi se z tý dovolený posral tady. Hovna! Co? Ty vole, ješ! Ty vole, posral tě pták, ty vole, znovu! Je, ne? Ježiši, ty vole, přímo do ksichtu! Kurva! Výhled na aquapark,